další Elišku, Elišku Košťálovou. Elišce je 12 let, bydlí v Unhošti, je členkou taneční skupiny Belly Habity a Belly Waves a jejími koníčky je překvapivě orientální tanec, kterému se věnuje už 5 let a je držitelkou mnoha ocenění na mezinárodních domácích soutěžích. A nejen proto bych vás poprosil, abyste udělali všichni ještě jeden krok dozadu, aby tady měla dostatek prostoru, abyste si i vy mohli to vystoupení náležitě užít. Takže veliký potlesk, Eliška Košťálová!